Ahoj lidi, já vás zdravím, vítejte u dnešního videa. Dnes se podíváme na lahve od americké firmy Sinos. Já už jsem někdy před rokem tuhletu lahvičku ukazoval, byla na ní recenze, zátěžový test a tak dále. A byly na tom nějaké drobnosti, které mi vadily a na kterých firma Sinos zapracovala. Víceméně už na konci roku 2019, nebo ke konci roku 2019, udělala novou verzi lahvičky. A já tady mám vlastně starou verzi i novou verzi, tak to můžeme malinko porovnat. O co šlo? U staré verze byl takovej nešvar, že tohleto zavírací víčko šlo velice jednoduše otvírat a zavírat. Takže se stalo, že se vám to třeba mohlo batohu povolit, nebo když jste to měli zavěšen za tohleto na batohu, tak se to mohlo otevřít. Já jsem to vyřešil tak, že jsem si sem dal takovou pojistku z paracordu, vidíte teď na obrázku. Dotažením té pojistky vlastně se mi to uzavře a nemůže ten jezdec se povolit. OK, v pohodě. Jenomže tady byl ještě problém ten, že pokud jsem to povolil a toho jezdce při plnění nebo čištění jsem někam položil, tak byl problém to najít. Neměl jsem ten problém jenom já, ten problém mělo spoustu lidí, uživatelů, a tak prostě křičeli po nějakým vylepšení. Takže vylepšení na nový lahvi je tedy tahle ta pojistka, takový průlek silikonovej, a víceméně, když potom sundáte ten jezdec, tak on visí tady přidělaný na tom víku a nemůžete ho ztratit. Je to blbina, drobnost, jinak ta lahev je v pohodě. Používám a doporučuji všem na nošení vody. Ona má fakt jakoby dobrý otvírání, takový jsem viděl právě u Sourceu, že roztáhnete tady nahoře to víko a když to potom zavíráte, tak to jenom překlopíte a pojď. Překlopíte a zavřete. Jo? Takže to je jedno malý vylepšení. Druhý vylepšení, který bylo, je změna závitu a víčko s pojistkou. Dřív totiž tyhle ty víčka neměly pojistku, stejně jako ten uzávěr. A když jste to víčko sundali při nalejvání, vylejvání, čištění a tak dále, anebo doma, když jste to prostě chtěli nechat usušit, pak jste to víčko hledali. Ono to víčko se nechalo nahradit, nebo se nechá nahradit jakýmkoliv uzávěrem z jakýkoliv pedlahve. Tam je problém ten, že tady uvnitř je takový speciální konus, který zapadá tady do toho hrdla. A pokud nemáte originál, tak některý víčka šlo to dotáhnout, závit je stejný, jako to je v pohodě, ale problém je tam ten, že ne vždycky dobře to těsnilo. To byla jedna věc, a druhá věc byla závit. U staré verze, já to zkusím ukázat zblízka. Zkusím to ukázat zblízka. U staré verze, když se podíváte, tak ten závit je dokola a je jako rozdělený. Ne vždycky úplně dokonale to těsnilo. S originál obalem, nebo s originál víčkem, to těsnilo v pohodě. Ale pokud jste neměli originál, tak to se malinko pokroutilo, třeba Coca-Cola má tvrdý to víčko a různé ty poděbratky, minerálky mají takový měkký a ne vždycky to těsnilo a asi to nebyl problém jenom u nás, byl to problém hodně v Americe, kde jsem viděl, že si na to uživatelé stěžovali, že prostě to tudy prosakovalo. Takže dnes na nové verzi už je to udělan tedy tak, že je závit v celku, těsní, zkoušel jsem asi 10 druhů víček, těsní to perfektně, ale je lepší tam prostě dávat ten originál. V tomhle případě se dá originální víčko a víceméně i tahle ta posuvka koupit náhradní. Dá se koupit v modrý a v oranžový barvě, takže kdybyste to náhodou ztratili, tak se to nechá v pohodě vyměnit. To víčko dnes jde nahradit víčkem z petlahve, protože už je ten závit jinak řešený. Nenašel jsem problém, že by to netěsnilo, ale prostě originál je originál. Hlavně se mi tady líbí to, že je to pojištěn proti ztrátě. Stejně tak tady je pojištěný tenhle ten bazmek proti ztrátě, takže když to povolím a budu to plnit, čistit prostě nebo používat, tak nemusím si dávat pozor, strkat to do kapsy a tak. Vím, že mi tady to víčko visí a můžu to potom jenom uzavřít a je to v pohodě.
takže ten posuvný uzávěr jenom uzavřete a je to. Jak jsem říkal už před chvilkou, je tady dobrý si dát pojistku. Ta pojistka se prostrkuje tudy, vidíte teď na fotce, už po druhé, ale to ještě výrobce nevyřešil. Vyřešil to, že teďka ten jezdec jede, jsou tam udělané takové vroubky a jede víc stuha než u té původní lahvičky z toho roku, já nevím, 2017 nebo 2018, ale ještě by to chtělo prostě tady nějakou pojistku, jako má třeba zmiňovaný Source, vidíte na fotce, kde je takový, kteří slušně čuráček a prostě ten tam zapadne. Musíte fakt potom zabrat, abyste to povolili. Nemůže se vám to prostě otevřít. Ale když si dáte 5 minut času, co? 2 minuty času, kousek paracordu, tak si můžete vyrobit to, co jsem si vyrobil já. Takže za mě vylepšení dobrý, ještě bych chtěl zapracovat na té pojistce, pak by to bylo úplně 100%. A ještě jedna věc, která mi na tom chybí i přes vylepšení, je nějaký očko, aby se to dalo přichytit na batoh. Pokud to teď budu nosit na batohu, tak je problém, protože to budu mít chycen popruhama, může mi to sjet, můžu to vyklepat z toho batohu. A když se podíváte teď na fotku, takhle to má vyřešen hydrapak, který tam má průvleky, můžu jima provlíknout popruhy, přivázat ze spoda na batoh, z boku batohu, ze zhora batohu a tak dále. Takže myslím si, že ještě mají jak zapracovat, a pak už to bude top 100% výrobek. A možná si říkáte, tyjo, ty se zbláznil doporučovat něco, co není úplně top, ale víceméně tohle to jsou drobnosti, které jakoby tomu uživateli můžou vadit, ale dá se s tím žít. Ale myslím si, že je dobrý, že i tahle ta velká firma, relativně velká firma, poslouchá ty svoje uživatele a že prostě to předělávají, vylepšují. Takže to je lahvička Sinos, která má horní plnění. Tady je víčko, ten závit je stejný jako na klasický PET lahvi. Je to kompatibilní s filtrama Sawyer, takže můžete na to našroubovat filtr Sawyer, což si myslím, že je velice fajn. A ještě se to po zabalení vejde do naší sumky. Pokud by vás zajímala vyloženě recenze téhletý lahve, podívejte se do popisku videa, kde je jak odkaz na recenzi, je tam odkaz na ten produkt v e-shopu, víceméně tam potom můžete dohledat i ty náhradní díly. Já vám děkuju za pozornost a budu se těšit u příštího videa zase. Ahoj.